Tak lidi, zdravím u další epizodky na hru Sniper Ghost Warrior Contracts 2. Opravdu děkuji moc za podporu u předchozích částí, no a nás čeká další oblast. Jdeme na věc. Raven, we need to hurry. The data you pulled from Hellstrom's servers has revealed time-sensitive objectives. We found Tahir, a friendly journalist. They're holding him at a black site in the Sakri Desert. They're interrogating him, but so far he's not broken. Isabella Sanchez is commanding. She learned her trade in the Colombian cartels and is working here as Rashida's personal enforcer. She has orders to kill Tahir if he tries to escape. And it seems we didn't completely cut off the flow of arms. There's a deal going down between two foreign nationals, Živko Dragovic and Hamza Khan. Looks like Dragovic is in country to sell short-range nukes. Khan is the leader of the DLO. We think Rashida will use their terror tactics to soften up the neighbors before the offensive. Whatever they're doing needs to be stopped. Finally, you're tasked to cause some infrastructure damage. Kumar's primary source of energy comes from the Sahil oil fields. Crippling production will slow down heavy industry. This is going to be another Cold War Zero operation. Sakri Heights overlook all targets. I'll be in touch when you're on the X. Control, this is Raven. Sending SITRA. Go ahead, Raven. I'm about to click out. I'm heading for the first OP. Good. No. Observation and target acquisition. Tak fajn. The target location should be clear. Roger that. Jsme tady, máme novou odstřelovačku, takže to je parádička. To je rozhodně parádička. Takže můžeme se na to hezky podívat. Jo, to je nice. Párkrát bych z toho už možná vystřelil, ale hele. Necháme to teďka tak. Vybavení máme teda to, co jsme se ekvipli. Dobrý, já si myslím, že jsme ready. Omrkneme oblast a můžeme pokračovat, tyjo, těším se, až si zastřílíme s touhletou odstřelovačkou. Jdeme se podívat na tu mapu, takže my jsme teďka tady, no to není nějak extra rozsáhlý, hele. Oblasti úkoly jsou zde, já nevím, jestli se budeme moc přesouvat i tady, hele, do těch kempů. No a každopádně to nevypadá úplně, nějak extra rozsáhle, takže jdeme na to. Jdeme na to, tadyhle se můžeme koukám slanit, je tady dokonce, no jsou tady nějaký batožiny, bla bla bla. A tadyhle už teda máme první takovou oblast, takže to jdeme zkontrolovat. Tadyhle se nachází jeden týpek, dva. Dva týpci, vypadá to, že je ale někde v blízkosti rušička. Protože, jo, tamhle, protože se nám nechcou tadyhle označit některé cíle, nebo respektive jejich vzdálenost, takže, tohle to bude problematický, potřebujeme to tady nejdříve teda vyčistit. Takže jo, první sejmeme asi tyhle ty dva, jak to tak vypadá. Potom máme ještě týpky tamhle, který se nám taky, jo, ty nám zůstanou označený, tak to je super. Tak je můžeme asi rovnou takhle označit. To máme tři, ještě ta střílna. Jo, takhle nezůstanou, pořád to bude ničit ta rušička. Tak jo. Přesuneme se teda asi tím pádem tadyhle na tu první menší oblast. Půjdeme tadyhle hezky po cestičce a jdeme odstranit naše cíle. Potřebujeme první teda vybojovat tohleto území, jasný. No a teďka vidím, že oni jsou... že oni jsou jako tak nějak... kousek od sebe, ty já nevím, jestli bych je dokázal sejmout, počkat, to by šlo, nevím, jak jsou daleko, ale tahle ta střela by je měla odrovnat. Tak jo, první double kill, vůbec si nestěžuju, tady koukám, to šlo taky nějako projít, můžeme se tadyhle podívat, jak to tady vypadá nahoře, jenom tak jako pro informace, ať víme, kde se nacházíme, můžu tady vyskočit zpátky, ale asi to nemůžu zpátky, hele. Dobře, nevadí.
Tak jo, tady to tím pádem máme vykosený. Škoda tý blbý rušičky tam, no. Tak, skvělý, těhle ti dva jsou dole. Tak se jenom podíváme, co jste tady měli. Náboj do pistole, lehký náboj do odstřelovačky, nějaký takovýhle kravinky. Nevím, jestli tady něco není, co bychom mohli například vzít. Těžko říct, ale odhaduju, že asi úplně tadyhle ještě ne. Takže tady nic. Tadyhle vedou kabely. A jeden vede zde, druhý vede zde. Ale hádám, že s tím asi nebudeme moct nic udělat, jasně. No, tak jo, ještě teda víme, že tam je ta jedna střílna. To je taky jasný, tento lano vede semka. Chápu. Tak, tadyhle je teda těch cílů docela dost, ale co ta rušička, hele. Co uděláme s tou rušičkou? Sakra, ale tady jich je. To je blbý. To je blbý tohleto. Nevím, tak jsme tady sejmuli aspoň ty dva, no, co se tady hledali sejmout. A půjdeme to asi obejít jinudy, protože... Ono jako co nám to tady pomůže, když tu půjdem tamhle někde. Tady se jako nikde nedostanem, my to tu budu muset obejít. Tady nám to k ničemu nebude. Potřebujeme to obejít na nějakou lepší pozici. A s tamo to pak zkusíme nějak odstřelovat, ale tadyhle zprava půjde to vůbec? Já bych se maximálně... Ne, tadyhle je to celý takhle... Takhle odřízlý. Tamhle je most maximálně, most, po kterým bychom mohli projít. Takže bychom to zkusili po tom mostě, ale to je strašně daleko. To vůbec nevím, kudy ma vede. K tomu mostu. A tamhle to nešlo vylíst, počkej, já to prověřím ještě tadyhle. No a když tak budeme muset jít teda přesně, no, přes ty týpky tam. Nevím, jestli můžu vůbec do téhletý oblasti chodit. Očividně to vypadá, že zatím můžu. Ale nepomůže mi to, protože tady stejně jako nevylezu. Aha, no, tak tím pádem jsme tady asi skončili. Ještě to vyzkouším tam, kde byla právě ta jedna cestička. Protože proč by tam jinak byla? Ta cesta vlevo. Hleda, že by se to pak nějak obešlo úplně tady. Kolem dokola, že bychom to museli první projít skrz. A potom to nějak obejít, ale tohle mi nejde do hlavy. Proč to je tady tahle ta cesta? No ale tady fakt nevylezu. Tady se prostě nezachytím, tady taky ne. To mi to nepomůže. No tak jo, tak tím pádem budeme muset jít přímo zde rovně. Budeme muset jít přímo zde rovně po tomhleto mostíku. Chápu. Tak jo, alespoň jsme si to ověřili. Že tady už nic dalšího asi zřejmě nebude. A jdeme na to. Tak, kým začneme? Začal bych někým, kdo je prostě mimo ten dohled, co třeba tebou. Jo, aha, tam jsou dva. Tam jsou rovnou dva, tak počkat, to jdem trochu výš. Jenže oni už se pohnou, co? Počkat, trošičku tady povylezem. Sorry, že to takhle jako natahuju, ale... Jak jsou daleko? 150 metrů. No, tak v momentě, kdyby se tady slajnovali, bych je mohl odstřelit. A nebo je prostě odstřelím teďka, hezky postupně. Jste 150 metrů odsud. Takže zhruba nějako takhle. Jdeme na věc. Nevím, jestli mě neodhalí ten vpravo. Jestli jako se mu nebude zdát něco divný. Nezdá. Tak, seš dole. A máme teda dva... strážný, který byl nahoře vyřízený. Nevím, proč mi tam zůstala označená ta jedna ta. Ta jedna střílna nebo něco. Tak jo. Támhle jsou dva nebo tři. Támhle jsou snad tři, ty jo. To bude zajímavý. Tadyhle jsou dva. Který by možná šli sejmout na jeden zásah.
A tady jsou dva. Nevím, který ho dál, hele. Počkej, tadyhle ještě jeden. Ještě tadyhle máme jednoho. Toho bych mohl oddělat. Tak jo, tady je nějakých 100 metrů. Takže ho rovnou sklupnem. A teďka... Možná bych se tam mohl proplížit. Tady jsou zase dva. Sakra hoši, co tady děláte takhle? Kde byli? Tadyhle. Vy jste vzdálení 70 metrů, kurňa. Někde takhle. No vida. Dva na jednu ránu. Super. Tak vy mi už v cestě bránit nebudete, to jsem rád. Nevím, jak jsou na tom tadyhle s kamerami. Nejdříve asi půjdu zde. Tyjo, všude těla, to taky není dobrý. To bychom tu rozhodně měli uklidit. Co když mi řekne tu pozici, to asi mi nepomůže, že? Když je tady ta rušička, kdybych někoho... ...potichu sejmul. Hele, zatím ticho, zatím nikdo nic neví. Tohle byl asi jenom jeden nějaký zbloudilej strážnej. Je napříč tomu, že jsem tady... ...minul ten jeden výstřel. To byl ten druhej. Tak to jde v pohodě. Tamhle je další. Tak jo, hezky potichu. Jdeme ho vyslechnout. The rest of the patrol. Where are they? Coming to kill you. Not if I kill him first. Tak fajn, omlouvám se za menší střih, jsem zpět. Je tady ještě teda něco, co bychom měli prověřit na tomhleto místě, asi ne, možnosti exploze. Další možnost exploze, tamhle ještě. Teda ta skupinka. Mám na ně něco? Výbušninu, dýmovnici. Jako ono ty granáty a tak, to by s nima mohlo něco udělat. Ale problém je, že nevím, jestli to neodhalí ty z toho druhého tábora. Nevím, chtěl bych to spíš províst potichu. Jdem to tady obhlídnout. Asi zde nic extra nebude. Nějaký talíře, blbosti. Wow. Víš co, kámo? Běž to prověřit. Nejdeš? No. Please don't kill me. Then tell me where the other soldiers are. There. That way. No něco mi řekl, ale vypadá to, že ta rušička mi stejně neumožní je všechny vidět. Ne, prostě nezůstanou označený, nebo zůstanou? Krci, tak ten sviňák mi neřekl asi všechno. Ty tam zůstaneš takhle. Tadyhle jsou dva. Tamhle jsou dva, kurňa. Ask people, the citizen. What's that?
Tak jo, jde to jeden z nich prozkoumat? Jo, jde. To potřebuju. Tady je těžko oděnec. Tyjo, mám ten skill, že ho můžu zabít? Nemám. Kurňa. Nemám ten skill. Jo, protože já jsem si ho nekoupil, on byl až, on byl až potom v té další sekci právě toho. Jenže tohle to uvidí ti dva. A když zabiju ty dva, tak to zase uvidí ten těžkooděnec. Potřebuju první zabít toho těžkooděnce, takže, jenže já nemám to průrazný střelivo vlastně. Tak toho musím odpálit C4. Dobře. Toho odpálíme C4. Problém je, že já bych chtěl ještě zlikvidovat alespoň toho jednoho tiše. Tak co, seš tady? Nevím, jestli to zmerčil tam ten, počkat. Tenhle není zase tak daleko. Takže vezmeme rovnou tohle. No vida. Zneškodněný. No a teďka by mě zajímalo, co tam dělá ten těžkooděnec. Ten je tam nějak zaseklej. Musíme jít potichu. Nemůžu přinést nějaký kanistr nebo něco? Asi ne, že? No, tady furt zaseklej ten magor. Nemá nějaký slabý místo, kde bych ho mohl trefit? Já to zkusím obejít tady. Oni mají totiž, jak mají ten krunýř tady nebo něco na krku, nevím, jak bych to popsal. Tak tam by mohlo být možná slabý místo. On vůbec nic netuší, anebo bych ho tady mohl nechat, já nevím. Možná bych ho tady mohl nechat, ale nejde tě tadyhle nějako prostě nějako ti to prostřelit tam? Já nevím. Počkat, co když tady vyskočím? Nebo nemůžu vyskočit úplně nahoru? To asi nejde, co? Nebo se nějako dostat nad něj? A sama ho nějak sejmout dolů? Protože... Já nevím, tadyhle mi to nepomůže. Možnost exploze. Já ho asi sejmu tou C4 vlastně. Prostě to tady vybuchne, ale sejmu ho tou C4. Takže takhle. A jdeme na to hezky potichu. Nevím, jestli se o tom hnedka dozví. Když to tam k němu hodím. Tyjo, něco se děje. Co to bylo? Papa 2 to HQ. We have hostile position. Requesting clearance to engage. Over. Co to bylo, sakra? Ho to nějak odstranilo? No ale rozpoutalo to teda možná nějaký chaos. Už jdou. Hezky se tady skryjem. Jako bychom tady vůbec nebyli. Tak, prozkoumáme mezi tím tohleto horní patro. Už nás jdou hledat. Tak co, kde teď jste? Tadyhle je ta blbá rušička. Se kterou asi nic moc neudělám. Počkej, ale kvůli čemu jsem tady teda přišel? Je tady něco? On tadyhle stejně asi nic není. No a ti týpci? Jsou tady. Jsou tady ti blázni, hele. Ale nic netušej. Ani v nejmenším. No, teďka už možná ano.
pomalu. Base, we have eyes on hostile. Ready to engage. Ty krása, on tady přišel nahoru. Nevím, kde jsem uloženej. Tak a teďka ho teda někde, já nevím, dostat do krku. Takže počkat, první tady odstraníme tady toho. Ten by neměl být vzdálený nějako extra, takže tebe tady oddělám. Ten týpek jak tam je prostě zaseklej, tyjo. A nebo bych mohl úplně nějakou jako vysokou. A ty se tam vracíš. Možná budu muset oddělat ještě právě tam toho. Až se vrátí nazpátek, někde tamhle až zaleze. No a tady toho, já nevím. Já fakt nevím, jak ho dostat. Máme ty výbušniny, jenže to pak přijede zase to blbý komando. Dobrý, tohle by nemusel nikdo vidět. Nebo vidí? Kurňa, vidí. Victor 3 to base. We have enemy contact. Over. No a tady ten Magor. Copy. Stejně bych ho nesejmul potichu. To bych fakt musel nějakou přesně mířenou do toho. Já fakt nevím. Nevím, jak ho sejmout. No tak, sejměte mě. Musíte vám hodit granát pod nohy, sakra. To je blbý, no, to je blbý, že nemáme tu průraznou střelu. Ale víte co, já půjdu teda tadyhle. Já ho tam budu muset nějako trefit. Tak, ten až bude nahoře. Možná bych tady mohl někoho přilákat nejdříve. Ale nevím, jestli sem půjdou. Za barelama zůstat nemůžu. Musíme počkat, až to ten týpek přijde. Nemáme něco? Dýmovnice? Asi ne. Tyjo, ten než zase přijde, to bude trvat. Teďka se tam dokonce vybavují. Proč tam je tak blbě danej ten těžko oděnec? Tak už jdou, už jdou. Běž to prověřit. Už jde, už jde. Jdeš blíž. Tak a mám tě. Ten druhej stojí tamhle, pravděpodobně půjde zde. Teď je daleko 45 metrů, až bude tamhle, tak ho odstřelím. Tohle by bylo. Matečka toho blbýho těžkooděnce. Kterýho nevím prostě jak ho sejmu. To zatím nemám tušení. Dám si na to tyhle ty střely. Vyzkouším možná jednu. To mi nepomůže. Nebo tady? Tady do té oblasti, že kdybych ho trefil?
Jo, takže dousejmout na jeden zásah. No, takže tady ty přesný střely mi pomohly. To přesný střelivo mi rozhodně pomohlo. Tak jo. Myslím si, že tohle to máme. Takže o tohle bychom se postarali. Pro dnešek už to bude tím pádem kompletně vše, takže já vám děkuji moc za podporu. Příště budeme teda pokračovat dále a jo, už zbývá řízení jiné. Tak lidi, čaute.